Quanto você? Eu ganhei. Ah, gostou. Ježiš, vy ste ošklivý, moje deti. My sme sa pozabili. Ja som zombík. A ja som to. Čo mu tenice? Au, kto mi to bolka? Tata. Tata, ja ne. Poďte špi. Poďte ne. Ja ti dám kopu. Kopu si svoj vlastný strom. A nemenuje se ani Tom. Makat, makat, já budu dohlížet. Jo. Tata, jemu se to už nelíbí, ne? No jo. Asi než se to pořádně načetlo. My máme sypky a ty taky. Jo. My máme všichni sypotama. Chcete udělat to? Tato. Co tady vejráš? Hraju, ne? Kdo? No kdo, ty tady na nás stojí, ne? Tě zakopu do země. Já něco dělám. Au. Ty jeden. Teď jsem to nedojil. A ne to. Já ne tak. Tato, ty. Udělej nám takovou tu. Tady máte. Petlu takovou. Tady máte. Má? Tato. Hášu, pro tebe. Počkej. Já. Už něco máš. Co chcete? Tady to třeba tady to. Já vám něco udělám. Jdem na výpravu, ne? No tak jo. Já si udělám meč. Já si udělám. No kumpáč. Ale to ty si taky udělej něco. A si udělám. Meč. Už mám sikivku a ten. A ještě meč musíš. Já nemám. Já ti dám, kdy táta má dva. Když má táta, tak jeden. Na to hodím jít. No, ne to. Ty se to háše. Ej, to není, to je moje. Ne, ty jsi mi to sebral. To je lůzr. Dominiku. Já si udělám tyčky. Máš meč a nesto? Už máš. Tak jdeme, tady nestojíme a něco prozkoumáme. Tato! Máme všechno vsi. Pojďte se mnou! Ej, padej. Tady jsou bažiny. A už tak jsem asi ne. Aj, pojď. To tak už tátu nenatáčíme, ty jo. Ještě abych to natáčel a dával to na YouTube. Jo, no. Jo, ale by to dopadlo. To nevadí. Ahoj, táto, já už plavu. Já tohle. Tady je tu pořádka. Tady, já. Přestaňte se bouchat. Přestaňte se bouchat, já už mluvím, začínám mluvit jak vy, jo. Hrozně. Čau, dědečku. No, ty dědečku, pohni. Já nemůžu běhat. Já jsem něco nasval, nějakou jeskyni. Nějakou jeskyni. Tato. Věštkyně. Barbara. Jeskyni. Tak pojďte. Jo, kavička. To je moje. Aha, tamhle máš další, jak si vem. Kde? Dole. Ty jedeš. Tady, vidíte? Tak jo. Já jsem myslela, jak to je jeskyně. No, tam ještě někdo lítá. A co se mi to zdálo? Tato? To není jeskyně, ale to pojď. Aha, já jsem myslela, jak... Jauhaj! My jsme se platíme. Tak jde se. Tato, jsem hezka, jak jsem si vybrala hezkou tu. Jo, já nemám skin svůj. Zase si budu muset vyrobit nové. No, jak to máš? Tato. Normálně. Tato, pojď. Ty jsi takhle sobě kvůl. Tato, choď. Děti na procházce. Tak, tady máme bazén vykoupat, děcka. Juhu. Jste se týden nekoupali. A pořádně domino vydrbat i koule. Ano. Ty a já? Ty si umej vlasy a ruce.
A nohy ti trochu zapáchaly. Já připer si ty ponožky, ano? Já se už jsem hotová. Tak. Ty taky, tato. A jestli lehněte na písek, pokud to jde. Nejde. Au! Jenom se ti... Na mi to bouchá. A ne to. Já taky ne. Aha, to je... Dostanete na zadek, nechte to. Dostanete na zadek, jau. Nechte to. Nejdeme. Dominik mi dvouch. Jeskyně! Ok, co tam je? Jo, můžeme jít dovnitř. Au! Jau. Pojďte se mnou, musíme kopat celý ten. Ježíš, proč si beru sekiru? Jdu tady, jo, uhlí. A. Ne, uhlím to nedělej. Víš? Kde se Anet? Tady. Já no, vás vidím. Musíš se držet poblíž. Jo, vidíte já... moje jméno? Jo, Aneta. Jsi to přepsala. Jo. Jak jsi to přepsala? Tam musíš... Já nevím. To mě... Ona mi přepsala Niky na tabletu, ne? Nik? No, prostě přes díku. Co? Steve? Táto, to jsi. Počkejte, kam jde ta? Musíme tady, tudy, tady já je taky. Já ještě se to. No, tak... Počkejte na... Hele, ovca. Ovča. To mě. Kde je? Táto. Tady! Nezvi! Už mám jeden level. To je moje! Kam jde, to je šiši. Čekám na ovce, až spadne dolů. To je. Ona asi nespadne. Vy mě vidíte? Jo. Už máš jméno, ne? Ale to už asi stačí, kolik mám. A já teď mám 4. Tak pojď. Já? To no, ne, asi, pojď. Ty bogo, já vůbec nic nemůžu dělat. Ježíš. Ty jinak to nestihneš za hodinu moc. Jak to? A může mít tudy, ale. Dá to ty si. Jak si kopal. A ne to pojď. Já tě nevidím. Čekejte na mě. Au. Pokaž mě. Já mám číst, tak já jdu tě. Vůci. Tato, ty si. Jau. Tady jsem. Je, ovce! To je moje. To jde, kdo můžeš pojít, mi se to nelíbí. No já nemůžu, víš. Jak to? To nejde. A ty tlačítka? Ty tlačítka můžu dát pryč, no. To je pryč. To je dobrý, že jo, ne? Ale já nebudu vědět, co kde mám. Je! Co děláš, táto? Jo. To bylo v nastavení grafiky. Schovat. Tak jsem... Všechno. Jsem bez ruky. Ty nic nemáš. Mám, ale není to vidět. Ale nic nemáš. Jo, jo, máš. A jak to budeš dělat? Tato. Třeba takhle. A kde budeš potřebovat něco? Ok, jedu jak mašina. Tady je ta ovca. Ha. Tato, nechci. Na maso. Tato. Co je? Pojďte se mnou, já jsem nějakou viděla. Já jsem jednu ovci. Nechci překáno. Jo. Jo, já koukat se na svůj zadek, to není moc. My to máme, ok. Tak můžeme jít dál, ne? Jo. Máme nějaký materiál. Ano. Tato, tady. No pojď. Jo, tady. Já vám uteču. Ty oči mám se to běhalo. Jo. Tato, čekejte. Ty utíkáš, rychle to neplatí. Hele. Když já tam nemám ten křížek. No, kdo chce čuně? Já. Ne, já se chci vykoupat. V bažině, jo. Jau! Omylem, pardon. Domino! Ale ovečka! To je moje! Ach jo! Hele, pasla. Hele, hele. Tak už bude noc, sakra. Já nemám jaký postel. Sakra? Hele, tady bychom mohli postavit malej domeček. Tamhle. Jo, a nebo, ale domíček. A nebo tady ne. Co? To si to podnou. No, Aneta, že jo? Ne. Ne, vůbec.
Tak co děláte? Ty mě vidíš? Au, já už mám hlas. Já jsem nikoho viděla! Tvojího počítače. Tak. Zombie. Já tam mám ještě dřevo. Já mám jenom přísu. Bílo. A já zpívám stop. Dominiku, tej... Co děláš? Staví tom. Jo. Já udělám tvese. Já už je mám. Tatováče si to udělají jinak. Proč? Zkouším na těžší obtížnost, jestli dokážu stavět, aspoň takhle. Tato, já tě vidím, co stavíš. Jo. Jaký hloupej ten tým. Jaký hloupej? Koukej. Co to bouráš, ty vole, já... Jo. Co? My s Anetou tě budeme chlánit. Jo. Ne. Taka, ten. Hele, pan Knipl. Kde? Tady! Co mám? Jdeme na něj. Tady velké je tu, skáče. Schválně, pojď. Jak dlouho přežiju. Já tam nemám teď. Ne, tato. Bacha. Souvej. Jauvaj! Pomoč! Říkám. Mám ho. Kostěvce. Kde je Kostě? Tady sebe, jsou tu dva. Jo, hele, slime. Do toho nebouchej. Do koho? Oni po sobě pálej, ty noviny. Noví v tyhle betě. Au! Co je tato? Bacha, bude po tobě střílet. Já vím. Tyhle jsou vrány. Au, já asi umřu. Tato, pojď sem! Já nevím, kde mám. Jsem nikoho viděl. Viděl? Nebo viděla? Koukej, pomoc! Už je mrtvej. Tato, pomoc mi! A já nevím, kde jsi. Tady! No tak ho nech bejt, ten ti nic neudělá. Au, já už nemám to... Tady pomoc. Hele, pavouk, ten je horší. Já ne. To není houší. Nechte mi ho! Já už mám Já nemám žádný ho! Já děkuju. Mám oko. No. Čumě. Oko jsem viděl. To je docela hard jako hrát bez toho. Znova, pomoc! Tak. Pomoc! Pomoc! Bacha, ale to utíkej! Au, co mě biješ ty? Já? Jo. Bacha! Au! Jo. No, a ušetřil nám práci. Koukej! Koukám, no. No to je, pikluku jeden, učím, nazdárno, ty vole, jsi žodnej, tak, a můžeš jít spát, no. To chce, nemám mát noce. Noce. No. Já jsem jako, má plnění. Kdo? Je to creeper, má ne, plnění. Creeper nemá brnění, to je zombík. Zombík! Kde? Tady. A na něj se můžeš vyprdnout, ten tam je ve vodě, dlouho bude a... Tam tu bude kouřit. Já tam opravu, já chci to plnění. On tě zabije. Co jo, tato? Kde jste? Tady. Tady stojím, běhám, všechno dohromady. A to mám hlad, ježiši. Pavouk! Chváňte mě to. Dva! Nebudu tě chránit. Dva pavoukové. Dva pavoukové, dobře. Utop! Tato, pomoc! Kdy už bude ráno? Až vyleze slunce. Tato, to bude dlouho. Tato, pojď! Na něco bojovat! Ne, vůbec ještě já jsem bojoval dost, já myslím. Já jsem tu viděla Hele, zombie. Pavouk! Kde? Tady. A malej! Ten je hroznej, já umřu asi. A je to, dohráli jsme, tímto se můžeme rozloučit sami mezi sebou. Au. Ale je dobrý, že nejsem daleko od vás. Ne, já jsem taky umřel. Taky, já.
Já máme zombice. Musíš se, Anetko, otočit. Respawn. Jo. Jo. My plaveme jako ty. Jo, já si jdu pro vybavení. Já tu na svoje věci. Nechte mi moje věci. A ty to míno, ale ty jsi mi to sebral, Tolko. Já nevím, kde jsou moje věci. Co? Já ti to pozbírám. Tato, ty... Jau. Jau! Pomoc! Běžím. Útok! Útok! Obrana, útok! Jau, jau! A ty wow, nemůžu trefit takhle. Tak teď jsem na řadě já. Jau. Ty normální ty. On má meč, ty vole, nebo co? Kdo? Ty jsi koukej. On to bude slavit pomalu. Pavouk! Na pavouky se vyprdní. Jo, já myslel, že mám meč a ona je to pička. Jo? Jo. A co musím si to čeknout? Tak dělej. Ten pavouk zní dobře. Ale to bacha. Pomoc! Samo, já nemůžu nic dělat. Tolinko, pomoc! Ještě jedna se mi zbouchnou. Tato, pomoc! To je fajn. A když za tebou není, co řveš, je ve vodě. Tato, já potřebuju ten. Tak. No, já bych rád, ale... A já nevím, co jsem měla. Mě to teď běží... Bacha, Anetko. Já to vám mu na mě. Jau! Co jsi mi udělal? Au! Au! Vole. A je po něm, ne? Ty vy jste mi Ne, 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 to jsme neudělali, mě neboj. Vy jste mi masel. Jo, ale... Vidíš to? No. Tam byl zombik. Tato, vy jste mi sebrali. Já je mám u sebe, já ti je dám, tak neřvi. To je dobrá noc. Oh, ale či mě? Ovce! Dřevo. Bacha! Spawnul se creeper. Tato. A jdeme do creepera. Jo! Au. Tato, tak? Jo, počkej, tady máš dřevo. Au, pardon. Jau. Pardon. Děkuju. Co jsi tam měla? Oko. Oko. A jeste... Tady... No, moment, to bude těžší. A ne to? První je meč, jo. Dobre. Jo, konečně už se mývá. A jeste... Já teď nevím, jak se by se to vyjadovalo. Co? No. S tím? Kvečkem. Jo. No to jsi mi neřek. A, no, vem si to. A jeste něco? Že tam máš další. Tady to. Krumpáč? Ne, to má... Jojo! Já měl taky, ale to je jedno. Má tvá táta. Kumpáč. Kolik máš kumpáčů? Seber si to. Te. No pojď ke mně, jakoby. Pojď. Tato, kolik máš kumpáčů? Podívej se. A ještě oko. Nemám. Ne. Ale máme stůl, tak kdyby. Ještě oko. Oko. Půjčíš mi nějaký ty. Tyčky. S véčkem se to dělá. Půjčíš mi nějaký tyčky. Děkuju. Na to počíš mi prosím nějaký tyčky. Hele, ovce, zabíjet. Ten! Tady plejsnu stůl. Udělám bednu. Už mám tři. Udělám bednu a dávám to do bedny, jo. Já taky. Už mám tři. Juhu, už mám tři. Co tři? Vlny. No. Hezky. Počkej. Dej mi prosím. Ale postel. Nechte mi tam moje věci.